Víš, nemusím se dlouze představovat. Znají mě všichni a znáš mě i ty. Posloucháš mě už roky, tak mě budeš poslouchat i teď. Jako rychlý a silný jsem se nenarodil. Rychlým a silným jsem se stal. Chceš být jako já? Dobře víš, že ani armádu České republiky ti nemusím dlouze představovat. Čekáš, že teď připojím nějakou svoji hlášku, co? Připoj se raději ty k nám na kariera.army.cz. Armáda České republiky. To je možná i tvůj příběh. Nemusím se dlouze představovat. Znají mě všichni a znáš mě i ty. Posloucháš mě už roky, tak mě budeš poslouchat i teď. Jako silný a rychlý jsem se nenarodil. Silným a rychlým jsem se stal. Napadlo tě, že bys i ty mohl být jako já? Dej zelenou svoji nové roli. Dobře víš, že ani armáda České republiky se nemusí dlouze představovat. V armádě ti pára nedojde, věř mi. A teď padej na web kariera.army.cz. Armáda České republiky. To je možná i tvůj příběh.